Krásně to sluší opravené luhačovické kolonádě v reflektorech světelné show se mohli přesvědčit v předvečer jejího otevření veřejnosti nejen návštěvníci slavnostního večera, ale také celý národ. A to prostřednictvím České televize, která přenášela tuto krátkou show do hlavního večerního zpravodajského pořadu. 26. listopadu si zrekonstruovanou kolonádu mohli projít pozvaní hosté, které vedení lázní seznámilo s parametry obnovy jedné z nejvýznamnějších památek lázeňského města. Kolonádu a halu Vincentka se podařilo opravit díky evropské dotaci. Obnova vyšla na více než 115 milionů korun, přičemž přes 98 milionů bylo hrazeno z fondů EU v rámci programu IROP. Zbytek financovali lázně. Rekonstrukce nebyla jednoduchou záležitostí. Z celého toho procesu, kdy jsme k rekonstrukci mířili, tak myslím nejtěžší bylo začít. A protože se jednalo o projekt financovaný z evropských prostředků, tak začít podle všech pravidel veřejným výběrovým řízením, který někdo organizuje. A tam jsme se po dvakrát potýkali se spoustou překážek, takže vůbec roztočit ta kola bylo nejtěžší a potom už jsme frčeli. Samotná stavba ale také přinesla některá překvapení. Nás překvapil možná stav střechy, mysleli jsme, že není v tak špatném stavu, překvapil nás stav těch základních konstrukcí, které taky potřebovaly mnohem větší péči, než jsme si původně mysleli. A to, na co vy narážíte, že jsme našli někde starý zaprášený klobouk původních stavitelů, kladívko, žíci, cigarety, to byly příjemná překvapení a takové spíš zajímavosti. Možná asi za zmínku stojí to, jak jsme odkryli vlastně původní studnu čerpání Vincentky, kterou, když jsme ji objevili, tak byla zasypaná harampádím, dokonce nějakou světelnou cedulí cukrovinky. A v rekordně krátkém čase jsme se rozhodli, že ještě toto místo upravíme tak, aby to byla památka, na kterou budou se moci návštěvníci podívat a už dnes v tom jednom z těch átrí je možné ji vidět. Význam opravy kolonády ocenil i hejtman Zlínského kraje Jiří Čunek. Lázně Luhačovice jsou jedním z největších lákadel ve Zlínském kraji. My jsme na ně hrdí a jsme taky tedy hrdí na ty, kteří se tady o nás starají a kteří je taky řídí a vymysleli tento projekt. Ještě důležitějším počinem byla rekonstrukce kolonády, samozřejmě pro město. Vnímáme, že lázeňská kolonáda stejně jako hala Vincentka jsou s jedním z kvostů architektury našeho města. S tímto projektem předáváme našim generacím i nejcennější dědictví, kterým garantujeme, že budou mít tuto možnost a budou moct pokračovat nasávat na naši lázeňské atmosféry. Jako poděkování starosta proto také předal generálnímu řediteli lázní symbolickou plaketu oceňující realizaci obnovy jednoho ze symbolů Luhačovic. Společenský večer doprovodil Hradišťan s primášem Jurou Pavlicou a nechyběl ani dívčí saxofonový orchestr Luhačovice. Bez hudebního vystoupení se samozřejmě neobešla ani slavnost, při které se 27. listopadu symbolickým přestřižením pásky otevřela opravená kolonáda veřejnosti. V hale Vincentka zahrál Stanley Dixie Street Band a v kolonádě si lidé mohli užít skvělou nabídku různého občerstvení nebo navštívit nové informační centrum či nově přidané venkovní pítko léčivé Vincentky. Citlivou rekonstrukci kolonády příchozí hodnotili velmi kladně. Jako je to tady hezké, má to svoje kouzlo. Znala jsem to předtím, už delší dobu sem jezdím a jsem ráda, že je to v té původní podobě a že se to příliš nezměnilo. Také široká veřejnost si mohla užít světelnou show na kolonádě i krásně barevně nasvíceného vodotrysku před ní, který takovýmto osvětlením bude disponovat natrvalo.
slavnost uzavřel velkolepý ohňostroj.